Úpaliště je ve fázi těsně před dokončením příprav. Letos se nám docela povedlo, začali jsme dřív než loni. Chtěli bychom otevřít dřív než loni, zatím to vypadá, že by se nám to mohlo povíst. Jediné, co nás trošku vypeklo posledních 14 dní počasí, takže jsme malinko museli zbrzdit a když už jsme začali na pouště, tak nám skořilo čerpadlo, takže jsme malinko opožděni v napouštění. Ale věřím tomu, že tak, jak jsme slíbili, že v půlce, no těsně za půlkou června, že otevřeme. Testy máme odebraný, čekáme vlastně jenom na výsledky hygieny. Chtěli bychom ho otevřít nejpozději příští týden v sobotu, což je nějakýho, myslím, 18. Když to půjde hodně dobře a přijdou výsledky z hygieny, tak, že bychom mohli otevřít už příští týden, tak bychom chtěli pondělí, úterý, středa, podle toho, jaký bude počasí, už otevřít i v týdnu.